Zamrdaný, jo. Tak se koupí další stopy. To je Honda? Honda, jo? Jak ty ho tam posadil? Ne, on mu tady někdo poradil, jak tam jede, víš? No, tak ne, Toyota, ta půjde! No tak, Ta půjde! Toyota půjde! Oj, ty vole, nejde! A půjde. Jsem říkal, jak to může na motor! Počkej, Honzo, ty nemáš féru. Tak ti tam jde a jeď. Jeď tam. Když to zašpéruješ, tak pojedeš na volnobě. No, jede na volnoběh, no. tak malinko cukni, no stůj! Pojď! Ale jinak je úplně na hovno ta Toyota samozřejmě. Je vysoký, je to při autě. To bude úzky, vole. Tak kráva. Ty vole, kloup. Kloup. Bylo jasný, to ramplo tady pole jako pracka. Vůbec nejde předek. Kloup. Kloup. Určitě. Kloup, Peťo. On nejde zatočit, ne? No, už to má rapí, jo.